Dobrý večer, vítejte na tiskové konferenci po zápase čtvrtého kola play-out Kooperativa nejvyšší basketbalové ligy mužů mezi domácím týmem MMCT plus Brno a týmem NH Ostrava. Poprosil bych trenéra hostujícího týmu Marka Stuchlého o krátké zhodnocení dnešního utkání. Já si myslím, že v téhle fázi soutěže je zbytečně něco hodnotit. Gratuluju týmu domácích, ať už to skončí. Takže tak. Díky. Nyní bych poprosil o krátké zhodnocení trenéra domácích Martina Vaňka. Tak, jak říkal tady asistent, já si myslím, že ten výsledek hovorí za vše. Ostrava přijela bez několika opor a vlastně i někteří mladí hráči, jako Štěpán Svoboda, nehráli. Myslím, že byl zraněný, takže jsem rád, že všichni naši hráči dostali prostor a že vlastně všichni mohli odehrát nějaké minuty a to je asi to nejdůležitější teď. Děkuji. Ještě bych poprosil o krátké zhodnocení hráče domácího týmu Mariana Hrabovského. Tak jak říkali tady trenéři, jste přijeli ve velice oslabené sestavě, my jsme to dokázali využít. Všichni jsme si zahráli, všichni jsme dali aspoň bod. Super, děkuji vám moc, pánové. Děkuji, příjemný zbytek večera. Naschledanou.